Tohle je part číslo 4. No a bez dalších keců se vrhneme rovnou do akce, protože nás tady čeká boss fightík s jedním místním panem zmrzlinářem. Zvaným také surfař na ledu, anebo jezdič na rampouchu, titulů má hold několik, ale tenhle nektar ještě pít nebudeme, tenhle nektar, co je tady v téhle nádobě, ještě pít nebudeme, ale nejdřív zalezeme tady do téhle z té džoury, aby jsme si vzali nějaký ten lootex navíc, který je tady naštěstí nehlídaný, jen tak se tu válí truhlička, což je super, protože loot navíc je vždycky boží, tak... Jo, v skutku nehlídaný. Já jsem si upřímně nebyl jistý, jestli říkám sračku, nebo je to fakt nehlídaný. Jo, jinak, nevím, jestli jsem to zmínil v minulý epizodě, ale podle toho, kde najdete ty effigies z těch různých schránek, jakože teď jsme tu třeba našli schránku, kterou ještě nemáme odemčenou a našli jsme tu jeho effigy tady, tak vlastně to určuje, v jaký lokaci ta určitá schránka žila za svýho života a k tomu se váže většinou, a k tomu se vlastně váže ten její příběh, který je vyprávěný skrz ty voiceovery, který se vám odemykají postupně tím, jak vy si odemykáte nový dovednosti na té postavě. Tak, vypijeme tuhle tu podivnou tekutinu. No a tady ho máme, pana éterického, Tarsus the First Martyr, neboli Tarsus první mučedník. Jinak všechny zásady chemie ve mně, které mi ještě zbyly ze základky, se ve mně zbouřily ve chvíli, kdy tady vypil tu neznámou tekutinu náš pan Tiel, jen tak prostě ani nemrknul a vychlemtal to. No, ale teďko bychom se už měli věnovat našemu boss fightu, který tady rád mizí do mlhy a potom máchá svým obrovským ocelovým kokotem. Tak, on teďko tady chce vykástit tenhle ten blizzard, zase dávajte pozor, když tam zůstanete, začnete dostat fakt velký damage over time a není to vůbec příjemný. Pokud se zamrazíte, tak vám to přestane dávat damage, ale stejně je to na prd. Tak, my ho necháme, ať se k nám takhle naportí. Jo, ty chceš dát nějaký ten swipe. Naštěstí v této fázi dává jenom takhle vždycky dva údery, není to zase tak těžký moveset na vyhnutí, tak teď bychom, jo, počkej, tak dává 4, ok, tak jsem retard. No, my tady použijeme, takže si namrazíme meč, to naštěstí už máme odemčený, my jak mám pocit, že vlastně, jo, my jsme v minulý epizodě sebrali ten druhý upgrade, že jo, takže bychom mohli mít ten druhý skill. Oh, on po mně hodil meč, no tak na tenhle útok jsem v skutku zapomněl. OK, hej, měl by sem přestat žvanit a začít se trochu snažit, protože jak tenhle ten první pokus dopadne fakt katastrofálně. Tak, dobrý, on dá tenhle ten úder, my mu teď můžeme dát úder. Pohoda, tak. Dobrý. On tady na mě chce se zjevit a dostat mě, když nebudu čekat. On mimochodem velice rád takhle odkluzuje pryč. Tak tohle měl být free hity. No, ne, spíš free hit, protože potom už dostanete damage a to není příjemné. No, wow, počkej. Dobrý, já už jsem myslel, že v tom ještě furt stojím. On je to již takový hrozně těžko poznatelný, jestli v tom stojíte nebo ne. Tak. Tenhle stejného surf je docela jednoduchý na roli, když teď jsem to málem posral, ale není to zase tak komplikovaný, vždycky jenom stačí si dávat pozor, odkud ho slyšíte a... Oh, jasně, on dá údery potom, no tak, hej, tak tenhle pokus není vůbec dobrý, to jsem fakt posral. Já upřímně nevím, jaká je moje taktika na tenhle ten boss fight, protože předtím jsem ho tak nějak zvládl, upřímně ani nevím jak, myslím, že jsem ho dal snad na první pokus, no na druhý, protože jsem se nechal předtím zabít tím blizzardem. Ale na té druhé postavě jsem ho zvládl na první pokus. No, na druhé, co to melu. A nemělo by to být zase tak těžký, ale teďko nemám zase tak vylepšenou zbraň. Mám pocit, že ji mám vylepšenou jenom na dvojce, myslím.
což není nic extra. Takže tak. No. Ale máme ho tyho před půlkou životu, my ještě jsme mu ani pořádně neubrali, ale no, tak teď jsem zase do té mlhy, do který líst nemám, protože tady na krajích mapy jsou, je tato mlha, která vám dává damage, nejlepší zůstat vždycky tady uprostřed. Jediný problém je ten, že on, když jste vy tam uprostřed, tak on tam může vyvolat, že jo, ten blizzard a potom jste v háji a musíte utíct ke straně. Na to si musíte dát pozor, tak on teďko bude tak jako se objevovat a zase mizet. A když si budeme dobře čekat s hardnem, tak bychom to mohli ještě dát tenhle ten fight, si myslím. Tak zalokujeme si, jo, my se nemůžeme zalokovat, když on tady takhle podivně se prochází po ledu a rozplývá se. Jo, tak teď na to kašleme, teď mu nebudeme dát ani hit. Pokusíme se někam utíct, tak aby jsme dostali damage od něj. Jsme v pohodě? Jo, dobrý, jsme v pohodě. No, mám půlku HP, což mám pocit, že je na jeden úder od něj, což teda není rozhodně vůbec dobrý. Ale on se tady objeví za mnou a bude se mě snažit dojebat. Já jsem takovej blbec. To mám pocit, že nebyl úplně nejlepší pokus. Asi to bych tomu řekl. Víc vám k mému selhání asi nedokážu říct. No, Simple Loot, no to je naše loutnička, na kterou jsme teda zatím nejamovali. Jenom předtím, když jsme si jamovali s naším banditím kámošem. Jo, jo, děkuji slečno. Tak, tentokrát se to pokusím udělat líp. Tak, mám nějaký power-upy, by se mohlo hodit. No, má Effigy of Haros. Haros by byl mega dobrý na něj, protože on má ten Harden. Já nevím, jestli ten Harden mám na Harosovi vylepšený, ale mohli jsme teoreticky udělat to, že se swapnem. Kolik tady má těch glimpsů? Nějaký ten tar. Víte co, já udělám Swaperino. Protože si máme Harose, který má sice menší staminu, ale má víc životů, což se bude hodit. Tak, kolik stojí jeho schopnosti? Aha, no tohle to nepotřebuju. Tohle to by se hodilo, a nevím, jestli na to budu mít. Tak, ten cooldown, to se rozhodně bude hodit, takže 15 glimpsů a 2500 tarů. To by jsem měl mít. A jestli ho budeme hrát, tak určitě musíme koupit tohleto. Že jinak nenafarmuje ty glimpsy. Takže 15 jich tam bylo, že jo, potřebuji 15, jo, dobrý. Tak 5, to je stará každá jedna a já potřebuji, počkat, takže 2 a jich potřebuji 15. Tak a teďko 3 tyhle, 1, 2, 3. Měl by sem to teďko mít, ne? OK, tak neumím matematiku, ale teď to máme. Tak, teďko použijeme tenhle ten velký tar. No, velký, 150 jsem dostal. Použijeme tohleto. A já mám pocit, že nemám dost taru, tyjo. O, nebo možná mám. Čekat, kolik. Když použijeme tohle všechno, tak máme 2400 pade. Tady máme ještě glimpsu, tu nechcem. Tohleto si vemu, tohleto, co dělá tahle věc, vy to zatím nemůžete vidět, ale dělá toto. Že když to použijete, tak se vám vlastně obnoví ta vaše šance na oživení, takže pokud to použijete potom, co už se vám vypotřebová ta šance, tak se vám znova obnoví, tak se vám znova obnoví, což je super. Tak, co my si teď můžeme odemknout? Šance, že animace budou dropovat glimpse, šance, že jo, počkej, já bych chtěl tohlesto, na což nemám, protože bych potřeboval 30. No tak počkat, v tom případě se tady odskočíme dozadu, sejmeme tady třeba nějakýho random týpečka, třeba tady pana rytíře, ten by nám měl dát aspoň těch 30, myslím, že nám dá i více jak 30. A vesele se vrátíme a vezmeme si upgrade. Tak, on se tady mě pokusí zase zajebat tím štítem, to je jeho klasická technika, velice otravná samozřejmě. Jak mimochodem, to je jediný tady Haros má tu schopnost, ale on vlastně, když to jste si mohli všimnout, a on když takhle jako dodžuje, tak se zatvrdí během toho dodže, jo, takže jako normálně vám samozřejmě dodž poskytne imunitu, jo, pokud jste v té animaci dodže, ale je pěkný, že jako tím, že on má všechny skilly kolem hardnu, tak i ten jeho dodž se takhle trochu změní. To je zajímavý. Nevím, jestli to má jako gameplayovou, jestli to jako mění něco na gameplay, jestli opravdu jako když normálně vás trefí během toho, co rolujete, jestli dostanete damage. They were a pathetic lot, squandering their time to drink moonshine and fight over scraps. In offering of a bag of tar garnered me their quick attention, but I sensed betrayal in their eyes. I knocked one down, and the other told me all he knew. As I turned to walk away,
once struck my armor with a rock. Were they mad? I could just as soon cut them down as take a piss. I looked into their hungry eyes and warned them as much. Tak pro ty z vás, který neoplývají úplně angličtinu, si to přeložíme. Byli to ubohá chátra. Hádali se o to, kdy budou pít a kdy budou bojovat o zbytečnosti. Nabídka pytle Taru mi dala jejich, přitáhla jejich pozornost velmi rychle. Ale cítil jsem zradu v jejich očích. Jednou jsem schodil a ten druhý mi řekl všechno, co věděl. Když jsem se otočil a jich odešel, jeden mě hodil na mou zbroj kámen. Byli šílení, mohl bych je zabít stejně snadno, jako se jdu vychcat. Podíval jsem se do jejich hladových očí a varoval jsem je. Jinak tady Haros má samozřejmě lokaci, kde umřel, nebo vlastně kde jeho tělo žilo předtím, než umřelo, tak to je vlastně ta lokace, ta základní, ten Fallgrim. Tak tohle skipneme, to už jsme viděli, nepotřebujeme to vidět znova, sice máme jinou stránku, ale proč na to koukat znova, tohle skipneme taky a jdeme rovnou na fight. No, teda počkat, ještě sebereme tohle. Tak, ale teďko máme snížený cooldown na Hardon, což je... Oh fuck! A do prdele, mně se vyměnila schránka, protože samozřejmě se nám vymění schránka, když si vyměníte tělo. Teda, když seberete to tělo, tak se nám vymění ta schránka, to jsem upřímně netušil předtím. Tak my se zakameníme. Tak tady frér se nás snaží jebnout, jo. Teďkonc utečeme a já udělám to, že si takhle rychle vyměním tady schránku. Protože já chci Harose, prosím pěkně, tak použij to. Děkuju. Tak, sice nebudeme mít životy, ale máme ten cooldown na Harden, který jsme si vylepšovali a který chceme mít, takže tohle potřebujeme prostě. Tak, už za chvíli máme nabitý Harden znova, takže můžeme jít do ofenzívy. Nemůžeme jít do ofenzívy. Tak, v tomhle tom případě, co já udělám, je to, že použiju tuhle tu věc, aby jsem měl znova oživení. Což nevím, jestli se... Já jsem takovej ubohej retard, já jsem tak špatný v této hře, pane bože, proč to hraju? Jak můžu jít 7 hodin v této hře už? No dobře, ne 7 hodin, ale asi 5 hodin na druhé postavě, 2 hodiny na této postavě, já stejně chcípnu jak ta píča. Ale dobrý, aspoň jsme teďko umřeli za Harose, což znamená, že teďko když seberu to, tu věc, díky který, počkat, tady byly houby, ne? Jo. Když seberu tu věc, když seberu svoje tělo zpátky, tak by se měl mít správně Harose a ne ty vole těla, kterýho fakt nechci, děkuji pěkně. Prostě ten Harden je až moc dobrý, na to jich ho nevyužil, tak tohle to odrolujeme, dobrý pohoda. Tak on teďko zas vyjede, pan zmrzlinář od někud, jo, dobrý den, nesete mi na nuk. To mi úplně připomíná, když jste mluvil o té zmrzlině, když jsem byl malej, tak jsem koukal na takový ty... chtěl jsem říct, že vždycky přijížděl takový ten zmrzlinář, nevím jestli přijížděli k vám, ale k nám vždycky přijížděl takový to zmrzlinářský auto a všechny děti vždycky běželi za tím auto úplně. Můžeme si koupit zmrzlinku a ten zmrt samozřejmě vždycky jel a nechal ty děti za ním běžet třeba 50 metrů prostě, jo. To byly těžký časy, jo. Za mých mladých let jste si zmrzlinku nemohli jen tak získat v obchodě, že byste si ji koupili za vašich usmojených 20 korun. Ne, to jste musel hezky až doběhnout pana zmrzlináře s jeho autem a pak teprve jste si mohli vybrat. No. Tak, on tady zase tak bude jako podivně si prokluzovat. Naštěstí má už znova nabitej Harden, no, ale bohužel ho nejsem schopný trefit, což je fakt skvělý. Tak já se teďko pokusím použít super úder totální destrukce, který samozřejmě byl úplně k hovnu, protože jsem netrefil ani píču. Já bych se ho měl mnohem víc mlátit, abych měl mnohem víc ho mlátit. On teďko se mě pokusí jebnout, no jasně. Kámo, já jsem to věděl, že mě jebne. A stejně... No dobrý, dal jsem mu aspoň stagger, ale stejně se mi nepovedlo se tomu vyhnout, já jsem fakt retard. Tak on teď zase bude tak jako mizet a objevovat se. Tak my to takhle odrolujem. Dobrý, až teď jsem si uvědomil, že je to vlastně duel dvou retardů s obříma mečema, no. To je super. Tak, on dostane trošku stagger, my ho tady znova jebnem, tak on se tady odklouzne. Co pak plánuješ, kamaráde? Aha, drift, ten jsme čekali, protože už se použil několikrát. Kde pak seš, příteli? Jo, zase driftíš, ono díky bohu je to indikovaný docela pěkně tím zvukem, který se ozve, taky to svistnutí. Tak, on se mi pokusí jebnout.
Oh, bohužel mě jebnul. Já jsem totiž hungry na ty resolve pointy, protože by jsem rád si nastakoval ten resolve, aby se mohl použít ten super útok. Abych si mohl zamrazit ten meč, protože to mám docela dost boost na damage. Tak odběhneme pryč. Mimochodem samozřejmě na toho bosse funguje Perry, jo, ale já jsem tak špatnej, že fakt nebudu zkoušet. I když vypadal bych jako velký Fred, kdyby se mi to povedlo, no víc by mě to vyléčilo, ale dost o tom pochybuju, že se mi to povede trefit. Dost o tom pochybuju. Tak, on takhle bohužel má extrémní dosah, protože prostě on jak hopská, tak prostě doskočí úplně kamkoliv si usmyslí. Tak, ještě by se mi sakra hodila ta schopnost, kdy vy vlastně si dobijete staminu extrémně rychle za toho Harose během toho, co jste v Harden, což je snad nejlepší schopnost, která tam na něm je, samozřejmě zkombinovaná s tím, že máte nižší cooldown na Harden, to je prostě boží. Tak, tohle si to krásně vydodžujeme, to není zase tak těžký dodžnout. Dobrý, teď on tady dostal nějaký ten stagger, protože dostal až moc velký čoudy. Tak, on mě chce teďko zase zamrazit, takže utečeme hezky pryč. No, už známe jeho moveset, takže by to nemělo být nějaký zásadní problém. Navíc ještě máme to oživení, takže si myslím, že tenhle pokus zatím vypadá docela dost solidně. OK, tak teď mě docela projel. Já jsem upřímně nečekal, o co se snaží, jestli plánuje mě trefit, anebo jako jestli plánuje ke mně dojít, no tak teď si mi zase přestane nabíjet ten resolve, to je fakt boží. A jak on teďko udělá tohle a teďko se mě pokusí tím praštit, dobrý, to jsme rolnuli. Tak teď ho jebneme. Dvojitým super úderem čirý destrukce, ještě jeden, pojď! Nice! Ne, tohle je jabbait, On kolem sebe zase udělá tu ledovou sračku a dostali byste damage, takže na to si chcete dát pozor. Ale teďko, pan zmrzlinář, myslím, že už přestane klouzat po ledu. Myslím, že už přestane klouzat po ledu a teďkonc už se jenom tak jako polosklouzuje, tak jako už míň, protože už je trošku rozehřátej, už mu to tak neklouže, vidíte, že mu už teče trochu voda z těch nohou. Jo, už mu to neklouže tak dobře. Takže pan zmrzlinář teďko do jistý míry doklouzal. My se teďko pokusíme odrolnout, tak aby jsme je dostali přes držku. Dobrý. Ok, teď rolneme do něj, protože... Počkej. On jde do mě, nebo ne? On je takhle velice vychcanej v tom, co dělá, protože on vždycky se jako pomalu klouže k vám, ale když vidí, že byste mu chtěli dát úder, tak uteče. Tak to jsem fakt divně myslí. Ne! Ok, ale nebudeme se nic nalhávat, mohl jsem to rolnout, když nebyl píča. Tak jo, jebni mě teď. Jebneš mě, nebo ne? No, tak jsi naser. Víš co, počkej, mám nový tej Harden, ještě ne, ale teď jo. Tak, pojď. Tak, dobrý, vždycky si musíte nechat nějakou tu staminu, protože potom Hardnu, kdy většinou chcete odrolovat. Tak, co ty? Jo, ty se tady budeš klouzat furt dokola. Počkej. Teď myslím, že jsem dal dobrý Harden. Teď hlavně nesmíte zrušit ten Harden, protože jinak byste dostali ledovej damage, což fakt nechcete. Zároveň vidíte totální hovno, takže se omlouvám všem vám, který jste teď viděli totální píču, ale věřte, že já viděl totální píču taky. Tak, dostal stagger, to by se mohli využít k dalšímu hitu, no bohužel, bohu dík, dobrý. No, tak už máme skoro na polovině životu, což je boží. No, on nedoklouzne tak daleko, zbytečně jsem se... OK, doklouzne docela, dost nepříjemně daleko. Tak, počkat, on se teď bude pomalu ke mně klouzat. Půjde ke mně teď, nebo mě zase bejtí. A on teďko sklouzne znova, ne? Ne, sklouzne znova. Jsem trošku zmatený z jeho movesetu, ty vole, a fakt mě sere, že mám neustále jenom ten jeden point toho resolvu, takže si nemůžu nabít ten ledový meč, protože to by mi fakt krásně pomohlo s damagem. Dobrý, dvojúder, trojúder, jo, já vím, proč jsem si myslel, že má tři údery, protože v téhle fázi má jenom tři údery, ne, má tři údery, ne čtyři. Já jsem totiž ten jeho útok z té druhé fáze snad nikdy neviděl. Ne, no tak teď jsem v píči, teď mě zamrazil a dostal jsem damage. No jsem skoro mrtvej, což je fakt naprt, ale on má půlku životu, to by mohlo být zvládnutelný. Tak musím se udělat super smash. No tak nic, no on samozřejmě čekal. Tak přijedeš ke mně, prosím tě příteli. On zas odskočí teď, no jasně. A teď ke mně přijde. A teď dá třetí úder. Tak dobrý, to je náš čas na útok. No, bohužel jsme dali jenom jeden hit. Tak on teď zase bude chvíli klouzat. Jo. Teďko se mě pokusí zautočit. Tomu úplně nevyjde. Teďko trochu sklouzne zase. What the fuck? Hej, ale tak to mě nemělo trefit do píči. To mě nemělo trefit. No, každopádně, mnohem lepší pokus než předtím. To si jako řekneme na rovinu, jo.
Rozhodně, mnohem lepší pokus. Jediné, co na tomhle pokusu bylo na hovno, bylo to, že jsem... No, řekněme si to na rovinu, že jsem retard a nechal jsem se zabít, ale ne, hlavně to, že jsem to oživení použil špatně, že jo. To obnovení oživení jsem použil špatně a neobnovilo se mi, což bylo na prd. No, já tady nemám nic extra, co by nějak mohlo pomoct, takže prostě jdeme na to a prostě to zvládneme teďko už. Ale my si potřebuji nabít během té první fáze ten resolve nejlépe, protože během té první fáze mu dám větší damage než během té druhé. Takže by bylo docela rozumný nabít si nějaký ten resolve během té první fáze. Tak dobrý, on mě chce praštit, já si tady obnovím tohle. Mimochodem můžete to používat takticky, protože ve chvíli, kdy vy si obnovíte tu schránku, jak vám to doplní životy na max. Což je super, takže teoreticky, pokud si věříte, tak to můžete používat inteligentně a vždycky si tím dobít životy. Ale já si zas tak nevěřím, takže to neudělám. A seberu to radši rovnou, tak on teď si dá, ne, já myslím, že to je ten 4 úder teďko, není. Ok, on se tady bude rozplývat. Dobrý, to jsme ho trefili. No, tak to nebylo dobrý. Vždycky jenom jeden hit, musím prostě být opatrný, vždycky si dám jeden hit. Nebudu greedy, jo, nebuď greedy prostě, nebuď greedy Varenixy, nebuď, ty kokote blbej. Nebuď greedy, vole, prostě jeden úder. Tak, dobrý, a jdeme do píči. Tak, v pohodě, jdeme pryč. Tak dá ještě jeden, nedá. Tak a pojď. Další úder. Ne! No do píči! Já jsem blbec! Ach jo. Já si prostě vůbec nepočítal staminu, protože bylo úplně jasný, že mi zbývá fakt málo a... No, nevadí. Tak teďko utečeme pryč, vidíte to krásně dole na zemi, kam až dosáhne ta ledová část. Že prostě z toho utečete, necháte ho si tam mít jeho vyčlenou house party na ledu. A to do píči, no tak teď z toho ale vydodžu ten jeho úder, protože mám harden na to. Dobrý. Ne, nemlač. Tak, zachýval jsem znova harden, dobrý, tak můžeme dát pořádný švih. No, nemůžeme. Tak to jsem udělal totální píčovinu. Hej, já jsem fakt špatný v této epizodě, já jsem fakt špatný a... Hej, proč panikařím, proč tak moc panikařím, uklidni se. A prostě to zahraj dobře, ne? Není to zas tak těžký, je to jenom hra, ne? Je to jenom hra, vole, prostě to vyhraješ. Easy. Dohrál si Dark Souls, dohrál si všechny tři Dark Souls, to prostě zvládneš, kámo! O! Oh. Ok. On je důležitý si uvědomit, že ve chvíli, kdy panikaříte, tak to je fakt na hovno, protože vy potom zbytečně nevyužijete chytře tu staminu, kterou byste normálně mohli využít pro roll, tak vy potom uděláte totální stračku a ten roll použijete moc brzo a přitom kdybyste si počkali, tak můžete to vyrolovat i s tou jednou staminou, jo, protože samozřejmě během toho rolu máte tu imunitu, takže vy jste schopný, ou, já jsem udal stagger během toho úderu, tak to je super, no tak možná nová taktika je, že během toho, co si to nabíjí, tak ho prostě co nejvíc zjebat. Tak, ty se objevíš tady, chceš mě jebnout, jo, dobrý. Ne, na, dopí, ou. What the fuck, tak to nevím, jak mi prošlo. Tak počkej. Jedna rána. Druhá. Oh, škoda. Oddriftnul mi pryč. Zákazní krev, takže asi ještě bude nějaký živej. Asi pod tím armorem nebude prostě jenom kostra. Řekl bych, že tam bude nějaký týpeček. Dobrý úder, hodně dobrý úder. Kde pak tě máme? Já bych si rád nabil můj resolve. Dobrý, ale budeš už teďko, přestaneš teď driftovat a půjdeš už fightit. Prosím. Kámo, já potřebuji ten resolve, naval mi to, kde seš ty hovado? No tak to vůbec jako, to jsi mě absolutně netrefil. No absolutně jsi netrefil, přítel, jediný co, tak jsi mě dosral s tím, že... No tak jsem to dosral spíš já. Jediný co, tak jsi mě dosral s tím, že nemám resolve, protože jsi zdrhl na tak dlouho, že se mi začal vybíjet, no, takže fakt děkuju pěkně, jsi fakt hovado. Aha, prosím tě, uklidníme se. Tak, tohle odrolujeme. Hej, ty seš fakt kurbust. On hodí meč, dobrý, teďko odejdeme pryč od něj, on za náma není schopný doskočit. Ty, co to kurva? Tak jak daleko doskočíš ty vole? No to si děláš prdel, ne? No to si děláš prdel. No to si děláš srandu ze mě, prosím tě. No jako kam si až doskočil? No tak ty vole, tak tohle je extrémní fail epizoda, to je strašná fail epizoda a to jsem se zrovna dneska cítil, že úplně jo, jdeme na ten Mortal Shell, nakopu tomu prdel, hele tak a dost. Máme 5,5 minuty, teďko jdeme prostě na tenhle pokus, budeme se soustředit, vole, čekejte, napiju se tady vody. Protřu si oči. Dobrý, tak jo, teď už jsme ready, tak jo, teď bychom to měli zvládnout, jo, myslím si, že po tomhle posilnění
Jo, baby, teď to dáme. Tak, pojď ty zmrdě. Tak jo, co pak máš pro mě a programu? Tak, budeš driftovat samozřejmě. Ledo drift, jo, to už jsme se s tím seznámili. Tak, teď zdriftneš znova, až uslyšíme zvuk, tak rolneme. Easy. Tak, ještě po třetí, pojď. Čekám na to, bejku, kde pak seš. Svišni to na mě. Oh, wow, wow, ok. Já jsem actually myslel, že on použije vždycky. Oh, wow, wow, ok. Me not liking. Možná bych mu to stihl zrušit, jo, ale já se upřímně bojím. Já si upřímně bojím dostat zbytečný damage, takže prostě utečeme. Tak, ale jakmile to přestane tam dělat tyhle hovadiny, počkej, měli jsme sebrat schránku, o, sakra, zase nemůžem použít ten fígl, nevadí. Tak. On tady furt kolem sebe měl ten let ještě, on se asi postupně vytrácí kolem něj, tak. No, do prdele, to jsou ty 4 údery, já jsem fakt blbeček. Tak, dobrý, jeden úder za mě, tak. No, máme tak nějak plus minus stejně životu oba dva, takže bych řekl, že zatím to vypadá docela v pohodě, tak. Dáme hit, tenhle hit rolneme, my mu dáme švih, no, on bohužel potom odklouzne, což je na prd. Tak, teďkonc uděláš ještě tohle a teď uděláš 4. úder. Tak, my se teď můžeme přiblížit pro naše 2 údery, protože tak to chodí. On totiž teď nemohl dělat vůbec nic, teď nevím, jak jsem ho trefil, jo, protože on se rozplýval, ale já jsem zároveň. On teďko odklouzne, ne, to je tohle totiž. Já jsem zapomněl, že to je tohle. Já jsem si totiž myslel, že to bude takový ten dvojúder a ne ten 4 úder. Tak on se objeví tady za mnou, pokusí se mě praštit. Tak tohle je dvojúder, dobrý, teďko on odklouzne dozadu, jasně. Tak teďko on, ne, nevyhodí meč, no tak to jsem možná mohl zkusit, nevadí, hele. Nevadí, už je skoro na polovině životů, sice už, a do prdele! Sice už víme, že je tam i druhá fáze, ale to nevadí. Protože v té druhé fázi má jiný útoky, který známe líp, takže myslím si, že by mi to nemělo dělat problém. Tak kde pak seš? Kde pak zase seš, jo? Svištíš si odsud? Kde seš tentokrát? Tamhle seš, jo? Jo. Jo, může také vidět v té mlze Parchanta, protože z něj také sněží. Tak on hodí meč. Dobrý, teď víme, že tohle se nedá prostě tomu utíct, jo? Musíte to vyloženě rolnout, anebo to dá Harden. No, dobrý, ještě jsem mu dal stagger, hej, tak to mi fakt dobře vyšlo. Tak, jeden další hit. Tak a teď doufám, že nezačne driftovat, protože už mám skoro nabitý 2 staky na tom resolvu, což by bylo fakt super. Tak. Ne. Dobrý, máme nabitý Harden. Ne, tak, ty jsi hovado. Roluj pryč, dobrý. Máme skoro nabitý ten resolve, ale teď mi zase vyprší, že jo, hádám. To je fakt naprd. Prostě můžeš jít ke mně, nemůžeš si ke mně rychle driftnout. Jo, hodíš meč, fakt super. Gratuluju, ty jsi fakt píčus. Takže zase to nebudeme mít nabitý. Já tě nenávidím, kámo, fakt. Jestli nějakýho bosse v Mortal Shellu fakt nenávidím, tak jsi to ty, protože jsi taková blbá píča. Ale dali jsme mu stagger, teď bychom ho mohli jebnout znova. A ještě jednou. Ne, do prčic. Hej, můžeš jít blíž, já ti potřebuji švihnout, aby jsem si nabil resolve. Tak roll. Tak jeden úder. Ty vole, tak ale kámo. Já jsem ho tím ani netrefil, do prčic. Počkej, jo aha, já už nemám oživení, no tak Já jsem retard absolutní, co to dělám pro boha. Kdybych to hrál chytře, jako zabiju úplně bez problémů. Jako co si budem. Když se to bylo předtím, tak jsem byl trošku víc nafarmenej. Upřímně, teď jsem to fakt jenom prosprintil tu lokaci, skoro nic jsem si nesebral. Takže možná by se mohli znít názor na tohle a hodit si nějaký upgrade, mám vůbec něco? Čím bych se mohl vylepšit? Unlimited use, equipment, jo, large bolt. Nevím. Na co to má být? Key items. O, mám jeden quenching acid a mám i tohle. OK, no, mohl bych mít jeden upgrade zbraně, ale dobrý. Zkusím teďko poslední pokus, když to nevyjde, tak končím tuhle epizodu failem. Nebo víte co, já udělám to. Já tyve na to nemám čas, no. Bohužel já se omlouvám, ale nejspíš, pokud se mi to teď nepojede při tomhle pokusu, tak tahle epizoda bude bez nějakého většího progresu, protože já se potřebuji zároveň učit, protože teď je sobota a v pondělí mám ty opravky z matiky, takže se to potřebuji ještě na poslední chvíli trošku projet, aby jsem to zvládl. Takže teď mám fakt jenom tu půl hodinku na Mortal Shell a potom budu půl hodinky točit Aliena. Takže to teď zkusíme, no prostě buď to teď vyjde, anebo odcházím s rage quitem, protože tenhle týpek mě docela sere. Tak, hele, když to budeme hrát chytře, prostě se budu teďko soustředit, tak zkusíme ho zajebat tak moc,
aby to přestal kástit. Dobrý, stačí dva heavy údery a přestane to kástit. To je docela progres, to je docela dobrá informace. No, když s tím máká hodně jako ze strany do strany, tak to znamená, že prostě bude dělat tenhle ten 4 úder. OK, budu na to myslet. Tak tohle, vidíte, já jsem myslel, že teďko to je ten 4 úder, ale nebyl. No dobrý, už je skoro na polovině životů, řekl bych, že docela v pohodě. Vy musíte prostě na tohle vola být mnohem víc ofenzivní, než jsem byl zvyklý. Prostě musíte k němu přijít a roztrhat mu prdel. Tak on tohle z toho hodí, jasně, teď mi rolneme do toho, v pohodě. Rolneme do toho jeho úderu. Tak teďko mi dáme úder, tak dvojitý úder, super. Tak OK. Je to pravidlem, že vždycky moje dva heavy údery mu dají stagger automaticky? Nevím. Tak, on teďko dá jeden švih, druhý švih. Jo, a teď dá ten 4 švih, protože to bylo hodně široký. Jak je to hodně široký, tak tohle udělá. OK, dám si na to pozor. Tak, dali jsme mu další stagger. On teďko zmizí. Ne, on chtěl zmizet, ale bohužel. Jo, wow, tak teď mlátíme co nejvíc. A my jsme mu dali stagger. Ach, kurva. To se mi nelíbí. Aha, dobrý, ono z toho jde utýst relativně v pohodě, tak to jo. Dobrý, hele, má nabitý 2 resolve pointy, což je super čuper. Tak on ke mně teďko slidne znova, protože zajede do mlhy, kde se objevíš tentokrát přítelíčku. Tamhle, dobrý, prorolujeme ho, tak a teď je tam, že jo? Jo, vidím ho. Tak roll skrz něj a teď konc, kde pak seš, příteli? Kde pak seš? Tady, OK. Tak, teď zase rolneme do toho jeho úderu, protože už víme, že to je jediná legit možnost, jak se tomu vyhnout. Tak, jeden heavy úder mi, druhý heavy úder mi, třetí heavy úder. Tak, dostal stagger, to je super. Možná si nabiju další resolve point, ale nebejt greedy, tak. Nejebnul jsem ho, bohužel. Tak, jeden roll, druhej, oh, já jsem neměl staminu. Tak to mi nevyšlo. Jo, on teďko se pokusí o tohle, ale já se ho pokusím dojebat, já se ho pokusím dostat do té další fáze, nice! Tak a teď zdráme, protože to by se mi vůbec nelíbilo, ten damage, který bych dostal, ten frost damage, který bych dostal. A on tady trošku popraská, v pohodě, má nabitý 2 resolve pointy, což znamená, že dostaneme jeden buffík na meč. Výhoda toho buffu na meč je hrozně super v tom, nebo prostě ten buff na meč je strašně extrémně super v tom, že on vlastně vám nevyprší po určitým čase, ale funguje to vlastně tak, že vám vydrží určitý počet úderů, což je boží. O, od tohle odrouneme pryč, to bych nerad. To už mě strahu těch mágů, ty vole, teď mě to bude strát ještě víc. Tak co ty tak jako blbě koukáš přes ten let, no. Já upřímně nevím, kdy jsou momenty, kdy se dá dobře jebnout. Ne! Dobrý, nějak záhadně jsem to dočnul. Já jsem se teď bál, že mi se dá úder, tak jsem si chtěl zapnout ten buff na meč, protože během toho, co to máte, co si to aktivuju, váváte, tak vám nemůže dávat damage, což vás ale může dostat do debilných situací, jako teď byla tahle. Oh. OK, takže já i když švihnu a nic netrefím, tak to je fakt super. Jseš fakt vůl, kámo. Jseš fakt vůl. Já bohužel i když švihnu a nic netrefím, tak prostě se mi odjebává ten buff, ten damage buff. To je fakt na píču, zrovna u tohle retarda, který furt driftuje. Píchne ještě jednou, nepíchne. Kamo, ale tak já ho nemůžu praštit prostě. Já nevím, jak to mám dělat. Co takhle? Tak takhle mi to jakž takž vyšlo. Tak on teď píchne. Ne. Jo, jakmile teď dělá, jakmile nějak divně točí s mečem, tak bacha na to, chce dělat divný sračky. Nějaký divný kejkle. No tyhle, ten buff mi nějak extra nepomohl. On je hlavně problém ten, že já upřímně nevím, kdy ho pořádně můžu jebnout. Nějak jako dobře. Tak dobrý, teď je ten moment. Jo, OK, jakmile ke mně doslidne, tak moment pro jebnutí. No, kurva, no tak ale ty jsi ten úder dal z ničeho nic, příteli, ale. No dobrý, teď zase bude klouzat všude kolem. Tak, za chvíli mám znova Harden. Tak, máme Harden nabitej, super čuper. Tak, jeden light, další light. Light, další na další light už nemáme, tak teďko dáme tenhle light. Dobrý, tak já budu používat ty light údery, protože oni jsou tak široký, že on od toho ani nemůže oddodžnout. To je bezva. Tak, tady mu dáme jeden jeb, ty vole, dokonce se mi nabil resolve. OK, takže light údery is the way, fine. Budu na to myslet, tak. Co ty příteli, co pak tady slidíš? Tak, můžeš už slidnout ke mně, nebejt srap, já bych si rád nabil ten resolve. Piňoumo. Jo, teď bude driftit, nebude driftit. Já si vždycky myslím, že bude driftit, protože ono to tak trochu vypadá, ale nakonec nic. Tenhle boss fight je takový docela dost zdlouhavý, upřímně, pokud nechcete to posrat. Já nevím, jestli se dá nějak ho fightit během toho, co je tam ten led. Nevím. Tak, teďkon zvon dá tohle, což je možnost pro naše dva heavy údery. No, tak byla by, kdyby se mě trefil. Tak, ale píchneme ho trošku, teď ho jebneme trošku, už mám skoro nabitý další resolve, to je super.
Tak počkej, dobijeme si staminu a teď ho zkusíme znova jebnout. Bohužel netrefíme, on tenhle ten úder dává hrozně z ničeho nic, jakože hrozně rychle ho dá. Tak, dobrý, hej, máme skoro další resolve, to prostě riskneme, zkusíme ho jebnout teďko. Jo, máme to, dobrý, jak si hodně buff teďko, srát na něj, ať si klidně do mě mlátí. Pohoda jahoda, tak no jasně, jen si píchni. Oh, ok, not like this. Jo, aha, já jsem myslel, že bude útočit. On neútočil. Tak počkej, mám nový tej Hardon. Ty vole, tenhle úder je hrozně rychlej. Já musím si fakt dát pozor, vždycky jeden úder a dopi. Omlouvám se za různý divný opičí skřeky, ale... Ne, teď dělá mrazák, to nechci. S tím nechci mít nic co dočinění, příteli. Tak, v pohodě, zamraz si to a teď si to odmraz. V klídečku, tak. Máme ještě nějaký rampouch na meči, což je fajn. Tak, no dobrý, tenhle ten hit byl fajn, ale já už se teďko strašně bojím riskovat, protože jeden blbej pohyb a tohle jde blokovat, no, dobrý. Prostě ho musím sledovat, musím ho pilně sledovat, musím si dávat pozor, co dělá. Teďko by neměl dát žádný úder, teďko bude útočit. Počkej. Teďko chce dát hit. Tak. On vždycky dá dva slidy, jo, dva slidy do strany a pak dá třetí a u toho vás chce jebnout ze spoda. Tak teď dá jeden slide do strany, druhý slide do strany a teď mě chce jebnout. Ne, tak nechce. OK, tak po čtvrtém až. Dobrý, ale v pohodě, ale zatím žijeme, dobrý. Tak bych, že tenhle ten pokus má docela šanci na úspěch, tak. On teď konc... Ne, not like this! Dobrý, ještě že nedojel tak daleko. Tak co pak, kamaráde, co ty plánuješ? Oh. Jo, to byl přesně ten úder, který nemám rád, protože švihne z ničeho nic hrozně rychle. Tak jeden úder! Ne, light údery. Tak, teď mrazák, jdeme pryč. Dobrý, na mrazák sereme. V pohodě. Ty vole, tahle epizoda už má 37 minut a já se tu potím jako prase v tom vedru. Jako vím, že je to ironie, když jsem v té ledové oblasti, ale... kurva! Dobrý, tak jeden úder, on slidne do strany. Ne, neslidne do strany. Tak, teď pozor na něj, on by mohl vyjet. Jo. Dobrý, pro jistotu jsem dal ten Harden, tak on ke mně chtěl dojet. Ne, ty vole, já už myslel, že dává úder, já už jsem fakt myslel, že dává úder, tak on dá teď tohle, teď je čas na moje light útoky, protože on slidne teďko do strany, ale měl by se mu furt dostat, tak, už má docela dost málo životů, tak teď by měl slidovat do strany. Dobrý, roll, a teď dá tohle, nice, teď je můj čas, heavy. Light, nice. Pojď, dělej, zabij ho! Ne! A kurva, víš co, fuck it, kdo z koho, zmrde! Kurva! Jo, do piči! Konečně jsem ho zabil! Kurva fix, tohle bylo tak intenzivní, do prdele! Tohle bylo tak skurveně intenzivní! Fuj! Ty píčo. No tak kámo. Huf. Dobrý, zvládli jsme ho. A teďkon tady nějaká ženština, která se tu divně vrtoší v nějakým kabátku, v nějakým pláštíku, ale s tou ženštinou si pokecáme potom, protože teďko končím epizodu. Takže já doufám, že jste se dobře bavili, doufám, že jste si tuhle epizodu užili. Bylo to trošku víc rage, bylo to trošku delší a zároveň jsme se nedostali nějak extra daleko, ale já bych řekl, že úspěšně zakončená, protože pana mrazáka jsme zvládli zabít. Což je super, skočím z té ženštiny, ať si to radši savenem, protože nevím. Aby náhodou, když bych se... No prostě ať začínáme tady, nevím, doplníme si životy a tak, ať jsme ready na další čas, ať potom to nemusíme nějak zdržovat. Takže, pokud se vám tato epizoda líbila, dejte like. Pokud se vám líbá tak moc, že byste napsali něco pěkného, tak mi tam dejte nějaký hezký komentář, budu moc rád. No a pokud se vám tyhle videa líbí a chcete kouknout na další, tak rozhodně dejte odběr, ať vám nic neuteče. No a jak říkám, tohle je všechno pro tuhle epizodu. Budu se vás těšit příště, což bude zítra nebo u nějaký další epizody jakýhokoliv let's play, na který kouknete na mém kanále. No a do té doby se mějte krásně a nazdar.